Takže ahoj všichni, já vás vítám u dalšího videa na tomto kanále. Dneska tady máme další díl našeho rychlíku číslo 884 Slovácký Express ze starého města do Uherského Hradiště do Prahy na hlavní nádraží. Stojíme v Přerově, tam jsme minule skončili, teď jsem si otevřel čas, aby jsme taky věděli. A podle jízdního řádu pravidelného bychom měli odjíždět z 16 hodin 15 minut. Už tam máme postavíno, takže můžeme odbrzdit. Písknem, dáme to do jízdy. Už tak to kontrolujeme, co máme tam, no dobrý, máme to odbrzděný. Směr máme, všechno jsem měl mít. Tak. A valíme. Je tady 60 a volno. Nikdo nedobíhá jaksi, takže není nějak extrémně co řešit. Smeták, ať jdem takhle pěkně jenom. Máme tam zpomalinku takhle ládovat výkon. Máme tady 60, což si myslím, že je fajn. Už to není 40 výhybky. I dobře vím, že 60 není žádná extrémní rychlost, jo. Ale tak co. Furt je to mnohem lepší než 40 a můžu se rozjíždět bez problémů. Teď ta výhybka si myslím, že je ta hodně rychlá, tady ta. Tak 80 by mohla být, ale tady pak ty výhybky nějak tady jsou pomalejší. Takže tak. Ať vám ještě nějak řeknu, tak soupravu máme prostě tak, jak minule. Vím, je to, není to vůbec reálná souprava, ale já prostě tady v tom orku, jak tam budu ten kombuilder, tak tam vůbec nevím, co to je za vagóny, jestli to je najbrtí, nenajbrtí. Takže já fakt se s těma soupravama někdy dohaduju. Někdy se tam prostě s ním fakt peklu hrozně dlouho. Takže teďka jsem prostě rád, že jsem to nějak udělal. Mám aspoň takovouhle soupravu a myslím si, že to vůbec nevadí. Tak dám ještě nějaký výkon. No ono, tady když se na to tak podívám, tak by měla být asi jedno, jestli máme 40 nebo 60. Když jako už budeme zrychlovat, že už jdem 45 skoro. Co stahovačka? Chce se přede mnou rozsvítit, zatím nesvítí. To k tomu budeme věřit a budeme ji projíždět nějak bez obtíží. Pak to máme stovku. Takže, buď budeme moci jet 100 až tady, až první celou superou tétím, nebo až prvním rychlostníkem. Třeba máme 80, fajn. Takže to zatím můžeme zrychlovat na těch 80 a pak to, jo, už můžeme 100. Tak to je dobrý. Tak teďka to je fajn. Můžeme krásně zrychlovat na 100. Teďka tebe výhybna Dluhonice, což je taky taková zajímavá výhybna, to je takový dluhoňský trojuhelník. Protože tady takhle zpřeva bude. Tady ta trať vede na Olomouc, tady ta vede na Ostravu. Tady se to pak spojí, tam jsou Prosenice, tam se spojí v Prosenicích. A tady je ta trať od Ostravy, přímo takhle na Olomouc a tady je Dluhonice. A teďka tady vyjíždíme už do Dluhonic. Čeka tady vede jenom takhle tady od Ostravy, z Prosenic až do Ostravy. Teda z Prosenic až do takhle, tady je trať od Prosenic do Dluhonic. Tady se to pak spojí ve dvě kole a do Olomouce to pokračuje na pohodu. Radši pískem, nikdy nevíte, co nám tam bude chtít vědět, že jo. Tak, teď se budeme teďka se nějak pekovat s tím zdahováním toho výkonu. Takže to prostě budeme dát myší, no, co se dá dělat, že jo. No, asi to tak udělám. To bude jednodušší, než tady mačkat třikrát a ono se vám stáhne nepatrně. No nic. Každopádně. Tady máme Dluhonice, že jste zastavovali nějaký osobní vlaky, teďka už to je všechno jenom projíždí. Je to tam taková výhybna prostě, kde se rozdělují ty tratě teďka. Jo, tady narovno, tady dorovná, je tady na Přerov zase, a do odbočky je pak prostě tady na Ostravu. Ty vlaky teda, co jedou na Ostravu, musí do odbočky, a tady mám takový pocit, že tady jsou 80-kový výhybky, takže tady to zase tak drasticky není. Takže tady to je v pohodě. A tady pak bude jenom 160 a příští stanici, kde zastavujeme, je stanice Olomouc hlavní nádraží.
Uvidíme, jak tam přijedeme, jestli tam přijedeme nějak na čas nebo tohle. Máme tam přes 16.29, je kolik? 16.21 je, no. Tak uvidíme. Teďka tam budem dávat, budem tam sypat výkon. Ať se nějak taky rozjíždíme na těch 160. Protože přece jenom za pár dnů tam zase máme přijet. Takže to není úplně nejlepší. A stojíme tam do 31, takže o 29 máme přijezd a ve 31 máme odjezd. Takže třeba na odjezdu bychom už mohli jet i na to. Mohli. Tady F5, 20, no tak. Snad jo. Je Rokytnice u Přerova, taková zastávečka, která je tady kousíček. To je fakt udělána ta krajina v celku jako dobře, tady fakt máte prostě takhle stromy, jaký domy, že jo. Tady to je dobrý, samozřejmě RVčku se to zase nevyrovná, to samozřejmě. Ale zase jako já nevím, v RVčku tam je to takový, že prostě se třeba nemůžete projet za prvý bastardem a nemůžete se projet třeba po té trati. A tady to jakoby jde úplně na pohodu. Jo, takže to se mi zase na tom hrozně líbí, na tom Open Rails. A jako tak vidím, že se nemůžete pohybovat v kabině, no, tak jako tady máte, vidíte pult, vidíte ven, takže kam byste se teda chtěli pohybovat, že jo. Takže já si myslím, že tak to je udělané ještě v celku dobře. Tak. Podle pravidelného jízdního řádu bychom neměli projíždět ve 22. 23, no. Tak. Takže už teď budeme dostávat nějak ten výkon. Co to aspoň pokusíme. Z takový drastický zpoždění nemáme, takže si myslím, že by to mohlo nějak v pohodě vyjít. No. Ta houkačka pištěla, stáhneme tady nějak výkon, ať tady zase nějak to nepřeháníme a ať se jen nepojedeme s tím bastardem ještě 170. No, když to necháme takhle, tak to bude si myslím stačit úplně na pohodu. Jinak tohle zaplý vůbec nemám, to by bylo asi bylo dobrý vědět. Protože jsem třeba za mě zaplý trolej, tak trolej máme. Já jsem si takhle vylíz. Trolej máme i tady, a což je samozřejmě nesmysl, že ho tam vůbec trolej být nemá. Že ono je lepší, když tady máme sloupy, tak to, si tu trolej domyslíte a pak je určitě blbý, když tady máte jenom takhle kole a tam nad tím je vede drát. Což fakt jako vypadá těžce hnusně, takže si myslím, že to je tak lepší. A tohle. Ve 22 jsme to měli pročit jako 24, no. Kolik tam můžeme mít tak minutku. Když to budeme hnát, tak možná do toho Olomouci dojedeme na čas. A takže v Olomouci tam máme stejně 29. No, tam máme stejně plno času, takže tam to dohnat, tam to doženeme, i kdyby jsme nemohli. Jo. Takže tam je to těžká pohoda. Zastávám malinko ten výkon, třeba zkusíme stáhnout. Troška budeme projíždět k Rigovem. Rigov 25. No. A je se tu. Jako takhle, vám musím říct, že jako jedem těžce na čas, jo, což jako dobrý vědět. O, těžce, no, tak jako... Že jo, teďka už fakt není vůbec kam spěchat. Nemáme kód, jak je to možný? Jo, já jsem se mám přemáč. Aha, no, tak nic. Teďka už takhle můžeme pomalinku stahovat ten výkon, to taky nějak zabrzdíme. No dobře, ještě to necháme takhle ve výkonu a nebudeme to zase tak úplně extrémně hrotit. Ale přece jenom zase nemusíme tak jet 140. Protože v Olomouci stejně máme čas, takže tam je to pohoda. A takhle, vemte si to, co nám těch 10 km udělá. Si myslím, že zase jako nějak extrémně to v tom jedním řádu vidět nebude. Takže tam jako co v celku v pohodě. Když jsme projeli Krkov a
tady za pár minut už budeme v Olomouci, takže... Dobře, tak to dáme ještě takovou malinko výkonu. Už to byla taková dlouhatánská rovinka a už tam vlastně jsme. Takhle ty autobloky tady prostě neřešte, že tady je volno, tady by samozřejmě měl být zaslý autoblok, ale tak. Tak cože jo. VZ tu. Tak. Už to jedem, jak si takhle 147, no tak. Tam pak tady v Olomouci budou jako pocit 140. Nebo ne? Takhle, před to... Před nádraží, tam je 160. To si myslím, že vím. Doufám. Když vám neříkám nějakou blbost, ale ne, tam by mělo být 160. Ale ty lika u nástupy, ještě tam nevím, jestli je 140 nebo taky 160. Dobře, tak tam dám ještě nějakou tu rychlost, přece jenom rychlost, výkon. Už to nějaký předvěstín, takže už to nebudeme nějak rotit. 120 dokonce, no. Ty jo. Tak to je hodně pomalý. Tak možná, že tady je kdyby taky na poslední aktualizace. Já to tady takhle stáhnu tou myší, bude to fakt rychlejší, protože to stahování to je. Tak. A pomalinku tady jdem prostě na těch 120. Že necháme takhle, tak si myslím, že bychom tam ještě mohli něco přidat. A od těch 6 km, že jo, tak tady zatím vypadá, že jsme ještě na nějakém novém úseku. Tam bylo pak kolik? 60 jo, 60. Že tak, dej teďka ten Olomouc je ještě postaru. Já mám aktualizaci 29 na trati 321, takže tady máme ještě Olomouc jako jaksi postaru. Dobře, tady ta 60 je to takhle starý, jo. Tak to mě fakt překvapilo. Jsem myslel, že by před nástupištěm. No tak zase to je čas, tak teďka to povolíme. Proč na to nejde povolit? Ach jo. No. Jak to říct, s prvním vozem tam bude. No ještě to posunem, že jo, to jako... A opět, to by se nám v reálu nestalo. Takže tady nějak rychle nazpem výkon, ať to nevypadá zase tak divně. Ve 31 máme odjezd, no je 29, takže tady jako máme fakt času dost. Ale i tak nemusíme tady přece jenom mít nějaký extrémní spouštění. Dobrý, tak když to říkáte, ten výkon zase můžeme stáhnout. Tak, stáhneme, co tady je, tady to si dáme takhle do jízdy, že jo. Nebo takhle, když to... Jo, ještě to určitě popotáhnem. Takhle můžeme to potáhnout někam, já třeba k tomu přechodu. Dejme tomu, že tam budeme jak dostávat rozkazy, když tady asi. Ale samozřejmě nemůžeme dostávat rozkaz, jako to nechci říct, že bychom tady nemohli dostávat rozkaz, jo. Řada 371 tady. VZ tu, tak tam ještě tak můžeme nějaký brzdový stupně, jo, stupně, nějaký ty bary tam ještě dát můžeme, ať ještě chci být celý pod střechou. No blíka, vím, že chci tady dojíždím krokem, jako co je, vím, že to je v celku jako děsný, ale takže jo, máme čas, máme odjet ve 31, no. A už to dobrzdíme, už jsme určitě pod střechou. Jo, už jsme pod střechou, fajn. Takže si to přitáhneme, otevřem dveře. Nebo otevřem. Máme za chvilku vody, takže když podjedeme ještě s malinkým spožděním, tak se vůbec nic nestane. A můžeme si tak nějak tady ukázat ten Olomouc. Tady je ta pošta. Nějaká vlečka, že jo, na poštu tady. Tady pak jsou nějaký nákladový koleje. I když to nevím, k čemu se to využívá, tam si myslím, že spíš ostavují nějaký osobní vozy. Tady mám pak nějaký takový menší depo, tam mají třeba někde to tornáda, že jo. A tady tak vzadu. Tam se samozřejmě dostaneme, třeba tady někdy stojí tornáda, že jo, nějaký, nějaké vozy. Tak vzadu mají nějaký nákladový nádraží.
a tam pak prostě stojí nákladní vlaky, no. Někdy tam můžeme potkat někdy něco zajímavého, někdy taky ne. Tak co? Fajn. Když se takhle podívám, Jiru tam nenabíhá, takže odbrzdíme. Tady to takhle taky spinicializujeme. Já jsem zahodil na dva smetáky. Dobře, tak je nahodíme teďka. Budeme dělat, že jsme neměli nahozený celou dobu. Nikdo nedobíhá, takže v pohodě. Volno tam máme krásně, já s tím pohledám nějak. Ne, tady jo, takhle. A jenom to vidím tak nějak, jak na pult, tak i ven. Tak si takhle schodíme smrták a valíme. Proč jenom s tím výkonem fakt nebudeme vůbec nějak přehánět. A zase samozřejmě nemusíme mít 20 minut spoždění, to je jako zase ne, to je pravda. On 32, tak jako když to vezmete, máme minutu a půl spoždění, takže to je jako... To v celku jako na pohodu. Tak a pohoda. A valíme. Na přednádraží máme projíždět ve 33. Teďka bychom měli být na přednádraží, ale teďka bychom měli být tam, takhle. Si myslím, že jako úplně v pohodě. Teď se pak odbočuje nějaká tráť. Nebudu vám říkat kam, protože to sám celku nevím. Tady to je snad. Vypadat, nebo možná pak ještě tady, nemám teďka tušení, co se, tak já se vám zkusím podívat. Já tam mi moc toho neřekne, no, tak tady ty rati vypadají v celku jako stejně. A myslím, že tady tato spíše nějaká odbočná, pak tam ještě taky odbočovala tamhle jedna trať takhle. Nezamyslit si to, nebo nikam tam, taky nevím úplně přesně kam. Jako takhle prostě nemůžete aspoň mě chtít všechny takové nějaké podrobnosti, že jo. A teď pak máme to depo. Tak zajímavý pohled, ty udělám se tady jako jaksi... jaksi do nikam. Cože? Chodná buchlové zeta. Jsi mi máčknul? Počkal jsem tu, jestli tohle máčknul. To vím. Můžete podívat na depo, zase zastavujem. Tohle by se třeba v Rivox nestalo, to je pravda. Tak se můžeme se rozjíždět, no nádhera. A já jsem vážně tu vezu tu zmáčknout, jo. No. Možný je všechno. A co je teďka, projíždíme krásně tím nákladovým nádražím, to je spíš před nádraží. Takže tady fakt někdy stojí prostě nákladní vlaky, že jo, když tady třeba mají osunou něco, tady manipulujou, pak to třeba jde nějak dál na Přerov, anebo na Ostravu samozřejmě, a že jo, to pak ty nákladní vlaky tak jezdí tady třeba odsud z Děčína do Břeclavy, že jo, to beru tady Mělník, Nymburk, Kolín, Pardubice, Česká Třebová, Olomouc, že jo, tady to pak třeba může nějak přivěšovat, samozřejmě v České Třebové jsou ty těžké manipulace, tam jako fakt ty nákladní vlaky, tyjo, mají rajon. A tak samozřejmě tady taky, jako. Tady jako, taky to přivěšování jako je, proč by tady nemohli to přivěšovat samozřejmě, že jo. Takže, a pak to pokračuje třeba na Přerov, tam taky můžou samozřejmě něco přivěsit, nebo naopak klidně i odvěsit. A pak to pokračuje třeba buď dál na Ostravu, tam na Třinec, Český Těšín, že jo, Bohumín. A tam je pak na Petrovice u Karviné, jo, nebo pak prostě fakt na ten Třinec, jo, a tam na Žilinu. O dobře, to asi úplně do Žiliny nejezdí, že jo, a tak nikam prostě na ten směr, aspoň. A pak nebo samozřejmě přes Přerov, tam starý město Uherského Hradiště, mimochodem odkud jedeme i my. A pak tam na Břeclav a z Břeclavy tam pak do Rakouska, a nebo třeba na Lanžhot, že jo. Takový manky. Perónek, tyhle, tady. A on to jako vážně byl, jo.
Tak on si jeden tarik. Nevím teda, proč ho jsem dával, jestli kvůli výluce to bylo, nebo fakt kvůli čemu. A nevím teda, co by tady ten malinký peronek jako pomohl, kdyby se sem, kdyby tam vystoupil celý Slovácký expres. Takže by vždycky jedny dveře lidi by vystoupili, odešli by někam, pali popil druhý dveře a ty lidi, co by byly úplně v posledním voze, tak by tam bídnuli. Jak by zažili bídu, protože když by taky vystoupili, tak by byla už tma. Tak, a valíme. Moc při nádrží 33 je kolik? No, ještě 37, tyjo. To zastavení jako nastalo celku čas, ale tak. Český třeba to musíme dohnat. Český třeba máme 20, ne, 12, 14, 12 máme příjezd. Samozřejmě 17, 12 a 17, 14 máme odjezd. Takhle tady pak zastavujeme, že jo, Ústí na Trolicích, Oceň, Pardubice, Převouč, Kolín, Praha, Libeň a cíl máme teda v Praze na hlavní nádraží. Kurník. To není možný. No fakt, no tak snad. A zastavíme, gratuluju úplně, fakt gratulace. No nevadí, no a je minko teda. Tak co no. Tak se na to musím dávat pozor, ale tyjo, tady by mělo být, no jo, ale je tady 160, no jo. Já jsem jenom prodal tím rychlostníkem, hodil mi to rychle, protože za pak vteřinu potom tam bylo 160, je mi to úplně jasný. Dobrýka, teďka toho bastarda fakt šetřit nebudu, prostě berte to, že se to vůbec nikdy nestalo, že jsme projížděli a rovnou zrychlové na 160. Tak tam můžeme ještě podívat třeba z okýnka. Tak a pokračujeme. První týka stanice, co my budeme projíždět, teda když jdeme v Olomouci, že jo, tak ten, kdo tady tutej, tak můžeme projíždět Štěpánovem, pak tam bude zastávka Střeň, to je jediná zastávka, myslím, že mezi Olomoucí a Zábřehem na Moravě. Takže to je fakt jako zajímavý. Fakt jediná zastávka, nedělám si srandu, jediná zastávka. Takže jako tady ty osobáky, to mají pak jako v celku dobrý, že fakt jenom jedou mezi stanicema. Takže ani ty expresy nějak nebrzdí a teď těch expresů to tak moc už nejezdí. Přímo to hlavně odkláním všechno Český Třebovej, pak to jezdí na Brno, že jo. Tam se to vlastně rozpolí, že v Český Třebovej. Půlka jede na Ostravu a druhá půlka jede na Brno. Ne, nevím, jestli je přesně polovina samozřejmě, ale nějak tak by to mohlo být. Jo, když jako takhle většina teda spíš jezdí na tu Ostravu ještě, a na to Brno třeba má ta, že jo, Svitavu, Realjety nějaký, pak tam jsou určitě ještě nějaký, jo, no, je tam toho prostě spousta, když tak řeknu. VZ-u a ještě to nějak rozjíždíme teda. Štěpánové tam máme projíždět v kolik? Ve 38. Předem minutu tam jsem měl být ve Štěpánově. Vždycky jsem tam, vím, že jsem ten výkon vážně naházel spoustu. Tady je prosto, jo. Prosto, jasně. Takže prostě taky tady ta přídavná, už jsem se o tom bavil v minulém díle, že to prostě vůbec nebrzdí, takže to prostě berte, že to klidně takhle můžeme mít furt. A vidíte, vůbec jako nic se nestane, tady vůbec nic navíhat nebude, takže... Samozřejmě jako je to třeba stejce jako škoda, jo, to neříkám, ale tak... Zas po tom orku nemůžeme chtít všechno, asi takhle bych to řekl. Co mě jako tak překvapuje, třeba ještě tady u toho vlaku, že třeba projíždí Zábřeh na Moravě. Jo, když tam třeba vím si z toho dobře, vím, že Regiojet je jiná společnost a je to vlak je to Express, my jedeme rychlíkem. To je Express a zastavuje tam. Nebo Express nějaký, takhle ono se to značí prostě RE, jo, ale nevím, jestli to je fakt nějaký Express, nebo určitě to není rychlík, rychlík Regiojet to fakt není. Buď to je Intercity, nebo Express, nebo nějak tak. Jo, je to tak prostě nějak, nevím, fakt nevím, ono se to na odjezdových tabuch si to jenom píše, mám takový pocit jako RJ. Jo, jsem chtěl mačet kvéčko. A to by mi asi jaksi jako nepomohlo.
Express rychlý. Area, no. Nevadí. Tak. Máčknem. Jo, a kvečkem se vlastně otvírají dveře, pravda, já jsem otevřel dveře. No, tak samozřejmě v reálu tak nefunguje, máš tak na někde kvečko omylem a otevřou se vám dveře dobře. To ještě tam přidáme výkon. Je kolik? To je 16:42. Dobrá. Tak co tady? Ten ne, zkusíme tady toho, jo, tady tak. Tak, proti těmu Štěpánovem. Než ta pravidelný průjezd Štěpánovi měl být ve 36, je 42. Třeba z toho vačka, takže já snad nebude svítit, protože... Co, bude nebo ne? Ne, dobrý, nebude. Tady, já nevím, taky v tom orku tady ty z toho vačky většinou nesvítí, takže tady to je takový, až k tomu slizání zase z toho výkonu. Je to takový pomalejší stokrát, no. Se můžeme ještě písknout. Nemůžem. No, asi bych se takhle Bčkem normálně, nebo nějak zase asi těžce řešit. Tak, a teď budeme tam zkusím to s tou klávesnicí. Říkám zkusím. Takhle to stáhnout. A já to takhle nechci to stáhnout úplně do výběhu, protože to bychom pak zase tady jeli pomalej, což fakt nepotřebujeme. Tak doufám, že je 160 a bude. No, snad jo, snad mě tady zase nic nepřekvapí. Samozřejmě RVčko teď tu trať mám v celku jako naještěnou, v orku teď zase tak často nejezdím. Takže... Teď přemýšlím, že jsem tady jel naposledy v orku. V jakým to vůbec bylo roce? A no dobrý, to nevím asi nějak extrémně řešit. A teďka tady budeme projíždět jedinou tu naši zastávku Střeň, už jsme tady viděli tabule před zastávkou. Takže už to za chvilinku bude. Tyjo, vážně, já vážně mašku 7krát, ale to tady to sleze o jeden stupeň. No. Když to necháme takhle, tak by to teoreticky nějak mohlo těch 160 snad i držet. Tak a jsme ve Střeni. Ve 40 je kolik? A je 44, jako ty 4 minuty. Tak nám to těch 160 očividně držet nebude. Jenom protože jsem řekl, že by nám to mohlo těch 160 držet, tak proto to držet nebude. Mimochodem, tady je asi tak nějak, nevím, jak to vy vidíte, a tady je takhle ještě jednička, jo. Takhle tady. Ono, jak je to upravený pro to orko, jak se sem úplně nevejde, takže to je 160, nejedem 60, jedem 160, jo, jenom abyste věděli. Takhle je tady snad je ta jednička, je tady vidět, no, ale zase tak úplně nejlíp vidět není, pravda. Tak jenom ještě abyste věděli. Takhle, tady je to zastavování. Tam se dá to zpoždění v celku nahnat. Protože když zastavujete, tak samozřejmě budete brzdit za prvý prudčejc a za druhý budete víc přidávat. Nebo samozřejmě třeba tak bych to udělal já, jo. Jen některým fírům mají v hodinu zpoždění a dojíždí skoro krokem, jako. Jo, že jim to jako fakt v celku jedno, takže tak. A už vím, kam dnešním díle dojedeme. Vím, že jsem to na začátku nezmiňoval, vůbec jsem to neříkal, to bylo z jednoho důvodu, protože jsem to nevěděl ani já. Ale teďka už to víme, jdeme do Červenky, tam to někde stopnem, pauznem a VZ tu ještě, že už natáčíme tady 29 minut a 30 sekund. Teď 30. Takže samozřejmě nebudeme vůbec zastavovat, jo. Jako dáme jenom takhle pauzu a příštím díle se to vlastně nějak s tím pohrajem. A takhle, nechci zase ty videa dělat třeba hodinový, protože to jsem zmínil, fakt na to nebudeme mít čas a asi by vás to i nebavilo sedět hodinu a dívat se, jak ty peru z bastarde. No peru, tak jako... Není zase tak těžký, to jako není, jo. To musím říct.
Akor ještě v Open Rails, samozřejmě v reálu to je úplně jiný, jo, než v Open Rails, ale... Tak, když se říká, jsme v červenci, takže tady mám pauzu. A... Takhle s krásným pohledem ten nabastarec se vám rozloučím, takže pokud se vám ten díl vylíbil, nebo tyto video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr či koment, budu za to opravdu moc rád a já se vám uvidím u dalšího videa. Takže ahoj!